abyste je i otočili. But I'd like to see all three of them keep walking together. Martin by chtěl všechny tři na jednom pohybu, když zastaví, šťouchne to do ní zadkem. Tak stojí za nima, protože tohle je směr, který chce. Teď je může obrátit. Tady jsme tam měli nějaký úkol důležitý. A teď je má dohromady. Teď zase získáme kontrolu nad nima. Všechny tři dohromady. Všechny najednou, pohyb dopředu, na kruhu. Dívejte, jak je to jednoduché. Teď chtěli zastavit, tak se nemusel trošku rozpohybovat, zatlačit na ně. Teď si změní směr. Tady to zastavuje. Zase ji trošičku poškoukne. Kůň nespolupracuje, přestaje nás k tomu trošku přinutit. See, but if I move with my horse's head, it affects him more as an individual and less as a group. Tam, když budete pořád se snažit tlačit na ty krávy tou hlavou toho koně, tak spíš máte vliv na jednu tu krávu, ale ne na celou tu skupinu. Pokud použijete tu záď, tak ta skupina se pohybuje celá. You can move one at a time, but it's harder to move them as a group. Jo, tam pohnete vždycky jednou samostatnou krávou, ale těžko rozhejbete celou tu skupinu. And it kind of has the same effect if you put your hand out here to try to wave a cow. You put your hand out here. You look wider, so you can affect the cow here, and you can affect the cow here. More so than if you just have your hands in your pocket and you just kind of walk straight in on them. Je to stejný vlastně, ta záď toho koně vám pomáhá rozšířit ten váš vizuální prostor, takže to je jako kdybyste dostávali se do stran a snažili jste se ty krávy pošoupnout před sebou. Next. Další. Tak teď to zase ukáže, že někdo nerozuměl. Houška. No. Když on chce po té straně, po té krásě na té ohradě, on chce, aby si